Jak zakoupit a rezervovat online vstupenky do kina a jaké jsou premiéry v prosinci, o tom nám více řekne šéf karvinských kin Jakub Gajdic. Ahoj. Ahoj. Tak je možné si i v Karviné už koupit vstupenky online? Ano, vlastně rezervace a zakoupení vstupenek, to už je v karvinských kinech několik letá praxe, která funguje. Když jsem ještě nikdy takhle neskoušela nakupovat vstupenky, co musím předtím udělat? Takže je to vlastně něco podobného, jako když nakupujete v jakémkoliv e-shopu. Vlezete vlastně na stránky našeho kina, což je www.kinokarvina.cz. Tam si vyberete konkrétní titul a vlastně intuitivním rozhraním ho zakoupíte. Nicméně máme tam i záložku online vstupenky, na kterou když kliknete, tak je tam jednoduché vysvětlení. No a vlastně my jsme si i pro diváky připravili takový malý videonávod, takže ten je zde. Do vyhledávače si zadáme adresu našeho kina, což je www.kinokarvina.cz. Po vstupu na hlavní stránku máme vlastně několik možností vybrat si film. Buď to tady přímo z té hlavní nabídky, tady máme nabídku na 10 dnů dopředu, takže pokud víme, který den ten film hraje, můžeme ho najít tady. Pokud je to více dopředu, tak máme tady i kalendář akcí. Tady máme i případně další měsíc. Takže ve chvíli, kdy si takový snímek vybereme, označíme ho klikem, objeví se nám karta toho filmu, kde máme všechny vlastně základní informace. Máme tady délku filmu, máme tady, v jakých verzích se ten film promítá, a dole v případě, že ten film hrajeme častěji, je i seznam těch jednotlivých projekcí, to znamená, je tady uvedeno, v jakém formátu se ten film hraje, jestli je to klasické 2D nebo ve 3D formátu, český dubbing, případně mohou být také české titulky. Dále na řádku vidíme dost zásadní informaci o tom, ve kterém kině ten film hrajeme, protože kromě Kina Centrum ještě provozujeme taky malý kinosál X v budově Městského domu kultury Karvina. A tady již najíždíme, vlastně máme cenu vstupenky, po kliknutí na tu cenu, tak se nám ještě objeví případná možnost slevy. No a tady už můžeme vlastně jít na tu koupité vstupenky, případně přímo na řádku klikneme na košíček. Zobrazí se nám plánek sálu, ve kterém vidíme volná místa. Volná místa jsou ta bílá, případně žlutá. Červená místa už jsou prodaná, modrá jsou rezervovaná. Takže ve chvíli, kdy si vybereme místa, tak tady v pravém rohu už se nám sčítá cena. Když třeba klikneme na špatné sedadlo, chceme to změnit, tak opět znova klikem můžeme tato sedadla vlastně odznačit a označit si nové. Takže ve chvíli, kdy si vybereme sedadla, která chceme zakoupit, potvrdíme a vlastně už tady přicházíme na nákupní košík. V nákupním košíku máme vlastně označení těch míst, které jsme si zakoupili. V případě, že tam je sleva, tak si můžeme vybrat, pokud chceme tuto slevu uplatnit, takže třeba tady dám, že jedno slevu bude dítě, a už tady vidíme, že se změní celková cena na 280 Kč. Tady máme ten způsob doručení, buď to je to mail ticket, to znamená klasicky přijde nám to na e-mail, nebo cool ticket, aplikace do chytrého telefonu. Více informací taky najdete i na naší stránce. Jakmile si vyberu ten typ doručení, tak ještě vyplním potom údaje. Telefonní číslo pak, když nechci, nemusím, ale v případě, že se něco mění, tak je to rychlý způsob, jak vlastně naše zákazníky informovat. Tak. Takže vyplnil jsem ty základní údaje, které jsou třeba k tomu, abych mohl dále pokračovat. Měli bychom se seznámit s obchodními podmínkama, potvrdit toto seznámení, pak když chci dostávat nějaké informace, můžu zaškrtnout, pak když nechci pokračovat dál k zaplacení. A tady u zaplacení už mám potom dvě metody placení, buď je to platební kartou, což je ten nejrychlejší způsob, nebo platemým bankovním převodem rychlým. U toho bankovního převodu jenom bych chtěl upozornit, že ne všechny banky umožňují tento způsob placení, takže jakmile už mám platební kartu, zadám už si číslo, potvrdím a přes potvrzovací SMSku nebo jiným způsobem, jak to mám nastaveno, potvrdím tu platbu a vstupenka mi přijde buď to na ten mail, pokud jsem vybral mail ticket, případně do té aplikace Cool Ticket, pokud jste vybrali tu možnost chytrý telefon. A to je všechno, prokážu se s tím v kině u paní uvaděčky. Dají se zakoupit nebo rezervovat vstupenky na jakékoliv představení?
Tak na většinu představení ano, co se týče kin, tak tam výjimkou je letní kino, kde samozřejmě, protože nedokážeme poručit větru dešti, takže tam se vstupenky dopředu nezakupují, kupují se až vlastně těsně před tím samotným představením. Co se týče ostatních představení, tak tam výjimkou jsou pouze cykly Biograf Senior nebo projekce, které máme pro školní družiny, pro mateřské školy, kterých se také může veřejnost zúčastnit, a tam se vlastně vstupenky kupují vždycky na místě v pokladnách Kina Centrum nebo Městského domu kultury. U ostatních představení, až na výjimky, to je pravidlem, že lze zakoupit i rezervovat vstupenky online. Takže ono je to úplně jednoduché, vyberu si film, koupím si vstupenku online a pak teprve můžu do kina. Přesně tak, velice jednoduché. Jakým způsobem jsou online vstupenky, které jsou takto zakoupeny, doručeny potom? Jak se prokážu, když půjdu do kina? Tak vlastně hned vlastně při tom nákupu té vstupenky, tak si zákazník zvolí jednu ze dvou možností. První je klasický pod názvem mail ticket, takovým trochu tajným se skrývá vlastně klasická možnost, že mi přijde potvrzení na e-mail, ten si vytisknu a potom přijdu do kina, vlastně prokážu se jim paní uvaděčce. Takový modernější způsob je vlastně způsob přes Cool Ticket, což je aplikace, kterou si nainstalujete do chytrého telefonu a ta vstupenka přijde přímo do toho telefonu, kterým se prokážu zase té uvaděčce. Můžu říct, že ten Cool Ticket využívají opravdu hodně diváci, protože je to takové pohodlné, přehledné. Rezervace online vstupenek je určitě jednoduchá, vyzkoušíte, pokud jste ještě nevyzkoušeli, a je to nejjednodušší způsob, jak se lehce dostanete do kina, nemusíte stát žádné fronty. A teďka jdeme na premiéry prosincové. Jakube, co nás čeká? Tak v prosinci jako každý rok nás čeká poměrně dost velký výběr filmů. Hned vlastně ten první týden, to znamená už teď ve čtvrtek, nás čekají tři premiéry, nebo od čtvrtka nás čekají tři premiéry. Taková hodně očekávaná je vlastně pokračování dobrodružného snímku Jumanji, vítejte v džungli. Tentokrát je to pod názvem Jumanji další level, kde vlastně zase je naše známá už čtyřka dobrodruhů, sice s trochu jinými identitami proti prvního dílu, zase bude zažívat vlastně ty dobrodružství v tom světě hry Jumanji. Takže to bych řekl, že bez věkového limitu, to může pobavit opravdu i žáčky z prvního stupně, i babičky, dědečky. Potom hodně očekávaný taky snímek je vlastně pokračování české komedie Špindl. Takže snímek Špindl 2 nás opět zavede zase do našich nejvyšších hor. Opět se uvidíme i s těmi herci z toho prvního dílu z hrdiny, ale budou tam i vlastně noví herci, jako třeba Radim Fiala, Ondřej Navrátil, Filip Blažek nebo Kateřina Kejra Hrachovcová. A co na malé diváky? Chystáte něco pro ně? Samozřejmě malí diváci se také mohou těšit, už právě taky tento týden v sobotu i v neděli budeme uvádět zase nová dobrodružství našich oblíbených kutilů Pata a Mata, a myslím si, že na své si nepřijdou jenom děti, ale i jejich rodiče. Na co dalšího si ještě můžeme těšit? Tak vlastně o týden hned později bude také premiéra, konkrétně tentokrát jedna. Všichni, kdo se rádi bojí, tak ti už se do kina mohou těšit, protože bude to film Černé Vánoce. Horor? Bude to horor, ano, takový klasický slasher, to znamená takový ten maniakální vrah, který tam chce někoho pozabít. Tentokrát vybral studentky, a to v adventním čase, ale ty se nechtějí dát, takže si myslím, že to bude docela zajímavé. Vím, že máte ještě jedno překvapení, prozradíš nám ještě tohle? Tak ano, je to tak, že vlastně na úterý 17. prosince už několik let ve vánočním čase uvádíme balet Louskáček, takže i tentokrát jsme si připravili tento balet, tentokrát to bude z té nejexkluzivnější scény baletní asi na světě a bude to Bolšoj teatr Moskva. Jakube, moc děkuji, že se nám vysvětlil, jak online nakupovat vstupenky a rezervovat. Děkuji za informace o premiérách a vy se nenechte ujít další nové filmy, které budou. Já taky děkuji za pozornost a těším se na diváky.